Kdo v pondělí 12. prosince ráno vyrazil z domu a chtěl jet autem, čekalo ho nemilé překvapení. Přes noc nasněžilo zhruba 5 cm, ale toto číslo nebylo konečné. Hustě sněžilo až do odpoledních hodin. Pro dopravu to znamenalo značné komplikace. V horách je minus 7 stupňů Celsia a sůl působí pomaleji. Je zima a sněží v celém kraji. Řidiči nemohou čekat, že budou silnice černé, to nedokáže nikdo zajistit. Je třeba přizpůsobit jízdu podmínkám. Ale někdy se nezadařilo. Někteří řidiči jízdu během stížených podmínek nezvládli a tak docházelo k dopravním nehodám. Od brzkých ranních hodin jsme zaznamenali bezmála více jak 30 dopravních nehod, které nám byly nahlášeny. Naštěstí se všechny nehody obešly bez nějakého vážného zranění. Co se týče počtu, řekla bych, že se jedná o den, který je nejvíce nehodový, ale již při prvním sněžení jsme zaznamenali vyšší nehodovost. Ruku v ruce se sněhovou kalamitou šla i zpoždění městské hromadné dopravy. V tom ranním dopravním sedle vlastně na tramvajích byla do 10 minut, na autobusech byla v desítkách minut, to znamená 25 minut a více nebylo jako problémem. Padá sníh pořád a neumí to vyčistit. Tady jedna bouračka byla málem, autobus se převrátil skoro, no a je to až 15 až 20 minut ty autobusy jezdějí. Spozdí to nějak váš dosavadní program dnešní? No dnešní jakoby jo, asi jo, protože potřebuji do práce taky a nevím, jaký to je po dálnici. Z pondělí na úterý by měly sněhové srážky ustat a objevovat se už jen ojediněle. K výraznému oteplení ale nedojde. Nejvyšší teploty by se na horách měly v úterý pohybovat v rozmezí minus 8 až minus 5 stupňů Celsia. Kateřina Třmínková, televize RTM+.